Ministerstvo práce a sociálních věcí rozjíždí kontroly firem pobírajících dotace na zaměstnávání postižených. Rozhodnutí padlo po experimentu, na kterém se dohodlo ministerstvo, Národní rada osob se zdravotním postižením a TV Nova. Dva měsíce jsme sledovali náhodně vybraného zaměstnavatele, kde figurantka žádala o práci. Kdyby ji přijala, připravil by ji ročně o téměř 30 tisíc korun. Toto je náhodně vybrané první integrační centrum v České Lípě. A toto naše figurantka, nevidomá Monika, která hrála zájemkyni o práci. A teď si poslechněte, co jí nabídli za 3/4 úvazek na pozici telefonistka. Na účet by to dělalo nějakých 1780 korun. Slyšíte dobře, necelé 2000 měsíčně, i když by stát centru posílal dotaci na Moniku téměř 8000 korun. Jak je to možné? Oni po mně požadovali členské příspěvky, v mém případě 2330 korun. Budete mít potom nějaké výhody ještě navíc. Já nevím teďka konkrétně, jaký, jo. Když Monika odmítla platit údajně dobrovolný příspěvek a poslala další úpravy pracovní smlouvy, přišel e-mail, že to zaměstnavatel nehodlá akceptovat. Ano, nechtěli mě zaměstnat bez členských příspěvků. Je vidět, že vůbec ty prostředky nechtějí dát zdravotně postiženým a chtějí je použít především pro své osobní účely. A tak do České Lípy s vědomím ministra Nečase vyrazil předseda Rady zdravotně postižených. Se pokoušíme zjistit, proč tady v tomto integračním centru vlastně okrádají své zaměstnance. A tady je výsledek návštěvy. Nic takového není pravda. Já vám to dokážu, já to mám písemně. Takže neoprávněně čerpáte z informací, které vám nejsou přístupné. Členové sdružení jsou dobrovolní. O té dobrovolnosti lze úspěšně pochybovat, děje se tak zcela zjevně pod nátlakem a hrozbou ztráty zaměstnání. Je to jednání, které je hluboce nemorální. Ministr má totiž dopisy dvou postižených, kterým se poplatky nelíbily a už se jich zaměstnavatel zbavil. Toto je hyenismus, který se děje. V tuto chvíli už Českolipskou organizaci obsadili kontroloři a následovat budou desítky namátkových kontrol po celé republice s cílem odhalit další nepostivce, kteří dostanou tučné pokuty, či na ně bude podáno trestní oznámení. Jiří Dlabaja, televize. Ministerstvo práce a sociálních věcí se chystá zasáhnout proti zaměstnavatelům. Stále více se jich totiž pokouší zneužít podporu, kterou dává stát na pracovní místa pro postižené lidi. Způsobů, jak vydělat na státních dotacích, je hned několik. Ministerstvo na to chce reagovat změnami v zákoně o zaměstnanosti. Podařilo se nám najít postiženého muže, který je ukázkovým příkladem toho, jak někteří zaměstnavatelé na handicapovaných vydělávají bezpracně obrovské peníze. Zaměstnavatel na něj od státu dostává příspěvek 9 tisíc měsíčně. Postiženému muži ale dá jen 3 tisíce. Zbylých 6 tisíc zůstává zaměstnavateli za nehty. Část výplaty mi odchází jakoby na školení, který já jsem v životě neprošel. A platím to vlastně jako by s tím vzdy. Z mýho pohledu je to samozřejmě hyenismus a braní si zdravotně postižené za rukojmé. Jeden z těch zaměstnanců mi tvrdí, že je váš fiktivní zaměstnanec. To nevím opravdu. To bych rád věděl, kdo to je a vyříkal si to s ním, ale prostě to mi asi neřeknete. Druhý způsob, jak na handicapovaných vydělávat, je, že se dá zaměstnat 10 těch samých lidí i v 5 firmách. To znamená, že stát na tyto lidi například pošle 5x90 tisíc měsíčně. Ve skutečnosti ale dostanou jen jednu pár tisícovou výplatu. Někdo na nich ale vydělá téměř 500 000. Ten systém není nastaven na to, aby kontroloval jednotlivého člověka se zdravotním postižením, kde je zaměstnán a jaká podpora je na něj vybírána. Pečlivě budeme analyzovat kroky těch, kteří obchází zákon a novele zákona o zaměstnanosti, na to budeme reagovat. Ministerstvo práce a sociálních věcí částečně zákon zpřísnilo teď od nového roku. Stát také kvůli podvodníkům snížil příspěvek na postižené z 12 na 9 tisíc. A to se zase nelíbí některým poctivým zaměstnavatelům. Mají strach, že kvůli tomu zkrachují. Kamila Jendová, televize.